Milé broďačky, milí broďáci. Je za námi konkrétní práce a výsledky, věci, které jsme prosadili. Máme jasné cíle, jak naše město spravovat odpovědně a hospodárně. Aby se nám v něm společně dobře žilo. Ptáte se, co uděláme společně pro Brod? Pomůžeme zahájit stavbu obchvatu našeho města. Pokročíme s revitalizací městského parku. Opravíme děravé ulice a špatné chodníky. Dáme nový život budově bývalé ekonomky. Postavíme stezku za Sluncem a do Perknova. Zlepšíme podmínky pro parkování na Výšině a na Pražské. Podpoříme spolky a občanské aktivity. Ucházíme se o vaši důvěru, protože bez vaší podpory to nedokážeme. Jsme tu společně pro vás.